standardem změna, nebo jedna jistá věc je změna. Mění se jich ČES, asi před rokem vznikla firma ČES ESCO, která se věnuje malé energetice a buduje si realizační kapacitu malé energetice. ČES ESCO spolu s firmou ČES Prodej, která se stará o 2 miliony zákazníků, v listopadu v říjnu spustili nabídku fotostřešních fotovoltaických elektráren a od listopadu tedy nabízíme střešní fotovoltaické elektrárny a diskutujeme nyní s RD Rýmařov o spolupráci při dodávání fotovoltaiky na domy Kubis. Takže pro bližší informace můžete jít na ces.cz/fve nebo napsat na fve@ces.cz, kde už se vám potom budou věnovat naši obchodní zástupci. A pokud byste měli jakékoliv další dotazy nebo vás to zajímalo, tak můžete.